Protože já moc do krajiny nejsem. Já mám radši právě akční. Ale opět tak velký skáčku. Pohodě, v klidu. Mu nic nejde, Madi. Se na to vykašlej už, hele, v klidu, hele. No, no, v klidu, když se zboukla, tak to. Mu nic nejde, je to trénink. Uklidni se hlavně, jo. Všichni na to koukaj. Škoda, škoda. Ty vole.